Zdravím vás na kanále Jak žít. Dnes se podíváme na rizika a bezpečnostní nedostatky na staveništi, které vidíte na obrázku. Začněme tím, že si všimneme umístění zařízení staveniště pod vedením vysokého napětí. Toto umístění představuje vážné riziko úrazu elektrickým proudem pro pracovníky na staveništi. Vedení vysokého napětí má své ochranné pásmo, které je definováno zákonem a je nutné, aby se žádné zařízení ani pracovní činnost nevykonávala v této zóně bez adekvátních opatření. Proč je to problém? Elektřina je neviditelný a velmi nebezpečný zdroj energie. Pokud se pracovníci nacházejí příliš blízko vedení vysokého napětí, existuje riziko elektrického úrazu, který může mít fatální následky. Navíc manipulace s těžkou technikou, jako je bagr na obrázku, může vést k neúmyslnému kontaktu s elektrickým vedením. Jaká opatření by měl zaměstnavatel přijmout pro zajištění bezpečnosti? Za prvé přemístění zařízení staveniště. Nejdůležitějším krokem je přemístit zařízení staveniště mimo ochranné pásmo vedení vysokého napětí. To znamená zajistit, aby žádné kontejnery, pracovníci ani stroje nebyly v blízkosti elektrického vedení. Za druhé označení a varovné značky. Ochranné pásmo by mělo být jasně označeno a vybaveno varovnými značkami, aby se zabránilo neúmyslnému vstupu pracovníků nebo techniky do této zóny. Za třetí školení pracovníků. Všichni pracovníci by měli být pravidelně školeni o rizicích spojených s prací v blízkosti vedení vysokého napětí a o bezpečnostních opatřeních, která musí dodržovat. Za čtvrté koordinace s energetickou společností. V některých případech může být nutné koordinovat činnost s energetickou společností, aby se zajistilo vypnutí nebo stálý dozor během kritických prací. Za páté oplocení zařízení staveniště. Po přemístění zařízení staveniště mimo ochranné pásmo je nutné toto zařízení oplocením zabezpečit, aby se zabránilo nechtěnému vstupu nepovolaných osob a minimalizovala se rizika spojená s provozem staveniště. Za šesté inspekce. Pravidelně provádějte inspekce staveniště, aby bylo zajištěno, že všechna bezpečnostní opatření jsou dodržována a že nedochází k porušování ochranného pásma. Děkuji vám za sledování tohoto videa. Přeji vám, mějte rizika plně pod kontrolou. Ať se vám daří a u dalšího dílu nashledanou.